Znáte to. Doba vám zbytečně leží nefunkční rychlovarná konvice, starý telefon anebo dokonce pedál od elektrického klavíru. Co si budeme povídat? Akorát vám to zabírá místo ve skříni a už teď víte, že to nikdy nepoužijete. Nemusíte to někam daleko nosit, protože tyhle červený kontejnery stojí na každém rohu. Červené stacionární kontejnery máme ve Žírci nad Doubravou v ulici Spojovací a v ulici Příčné, v Horním Studenci u Kulturního domu a dále máme e-box 80-litrový na chodbě na Radnici a velký uzamykatelný plechový e-domek na Sběrném dvoře. Co všechno do toho červeného kontejneru teda patří? Do těchto červených kontejnerů patří vysloužilé elektrospotřebiče z domácností a kanceláří. Například nefunkční mobily, kalkulačky, MP přehrávače, varné konvice a další drobná elektrozařízení z počítačů. Třeba jsme vás inspirovali k tomu, abyste se šli podívat, jestli vám doma neleží něco zcela zbytečného. A příště se podíváme tam, kde tyto nefunkční věci rozebírají.